Nikdo z nás tenistů nechce dělat při hře zbytečné chyby, a to je do sítě nebo do autu. Proto je potřeba dát míčku horní rotaci, neboli topspin. A právě v dnešním videu si ukážeme, jak správně dát míčku horní rotaci a ukážeme si jednu pomůcku, která nám s tímto pomůže. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme na topspin. Za mých mladých let se učilo hrát míčky nebo údery spíše napřímo bez rotace, nějak takto. To až v moderní době se hráči snaží hrát míče s maximem horní rotace, aby míč letěl bezpečně vysoko nad sítí a dopadl do kurtu. A to i když míčku dáme opravdu hodně energie. Někteří rekreační hráči hrají forehand s nataženou rukou a nepoužívají zápěstí. Pak úderu nemůžou dát horní rotaci. U topspinového úderu je potřeba správná práce zápěstí. Neméně důležité je i držení rakety. Pokud držíme raketu nějak na kladívko, tak patrně ten spin do úderu moc nedostaneme. Je potřeba mít forehandové držení minimálně tak, aby spojnice palce a ukazováčku byla na té kratší boční plošce, nebo možná ještě více. Díky tomuto držení potom můžeme dát míčku spin. V dnešním videu si nebudeme ukazovat to, jak hrát správně forehand, ale zaměříme se právě jen na topspin. Ale jenom pro jistotu. U forehandu je důležité udělat včas nápřah, mít správné držení, jak jsem zmiňoval, a hlavně zahrát nebo udeřit míček před tělem. U topspinu nejde energie, jako u forehandu napřímo, ze zadu dopředu, ale jde ten pohyb spíše ze spodu nahoru. Míčku dáme horní rotaci tak, že dostaneme hlavu rakety od balón, následně pohybem zápěstí a předloktí jdeme nahoru a takto dáme míčku horní rotaci. Zásadní je pohyb zápěstí a předloktí. Vypadá to, jak když je stěrač na čelním okně auta. Tento pohyb je to nejzákladnější. Samozřejmě u forehandu potom to spojíme i s celým nápřahem, ale toto je ten nejhlavnější pohyb. Právě díky tomuto pohybu míček bude déle na strunách rakety, my tím získáme větší kontrolu a míčku dáme onu potřebnou horní rotaci. Topspinový forehand se lépe hraje z otevřeného postavení. Právě díky tomuto otevřenému postavení jsme schopni lépe jít z kolen nahoru. Častou chybou, pokud už hráč hraje topspinově, je to, že po samotném úderu zápěstí hned zavře tady před tělem. Tím pádem míček má velice krátce na své raketě a spíše ji strhne někam do boku nebo do sítě. Je potřeba jej protáhnout až k rameni. U topspinového forehandu je důležité se dostat při nápřahu raketou nebo hlavou rakety pod balónek a následným pohybem zápěstí a předloktí jít hlavou rakety nahoru. A nyní už použijeme onu zmiňovanou pomůcku s názvem Topspin Pro. Ta je ideální v tom, že, jak vidíte, jsou tady dvě takové plošky, které bychom se neměli raketou dotknout a jen roztáčet balonek v této pomůcce. Začneme tak, že odložíme raketu, správně se postavíme jako na forehand, ideálně otevřené postavení, a dlaň nebo prsty přiložíme na míček a pohybem zápěstí a předloktí míček roztočíme. Pokud si tento pohyb zažijeme, můžeme vzít raketu a opět postavení otevřené, forehandové, přiložíme raketu na míček a krátkým pohybem zápěstí předloktí balonek roztočíme. Je důležité, aby horní hrana rakety šla vodorovně s touto pomocnou deskou. Nesmíme se dotknout této plochy. Takže přiložíme raketu na tenisák a švihem jej roztočíme.
jak si tento krátký pohyb zažijeme, tak můžeme dělat už krátký nápřah a opět balonek roztočit. Čím víc si zvykáme, tak děláme větší a větší nápřah, až se dostaneme do stádia, kdy zahrajeme nebo předvedeme celý forehandový pohyb, včetně udeření balonku a protažení až k rameni. Další level je, že pokud máme teda prostor, můžeme využít tuto pomůcku i trénování úderů v pohybu, kdy se rozběhneme a v běhu zahrajeme topspinový forehand. Toto bylo pár rad, jak zlepšit topspinový forehand. Abych to shrnul, tím nejhlavnějším je pohyb zápěstí a předloktí. Díky tomu dáme míčku horní rotaci. Je potřeba mít uvolněné zápěstí, ale pozor, neznamená to, že povolíme úchop rakety. Na nácvik topspinového forehandu je skvělá pomůcka Topspin Pro. Ta je výborná pro rekreační hráče, začátečníky, děti. Můžeme ji využívat vlastně po celý rok, zvláště se hodí v tomto období, kdy moc hrávat nemůžeme. Poskytne nám skvělou možnost natrénovat jak topspinový forehand, tak jednoručný backhand, obouručný backhand a i slice. Pomůcku Topspin Pro nám zapůjčila firma Racket Sports. Moc si za to děkuji a už během února bude tato pomůcka k dostání v obchodech. Bude si ji moct koupit třeba na mém oblíbeném sportobchodu. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když ho budete lajkovat a sdílet. Pokud máte nějakou otázku ohledně topspinového forehandu nebo jakéhokoliv úderu, napište nám dolů do komentáře. Tak se mějte, buďte zdraví a ahoj.